Ranní slovo o biblických textech křesťanské liturgii. Všechen lid se schromáždil jednomyslně na prostranství před vodní branou a vyzvali znalce zákona zdráše aby přinesl knihu Mojžíšova zákona, který vydal hospodin Izraeli. Kněz Ezdráž tedy přinesl zákon před schromáždění mužů i žen, všech, kteří byli schopni rozumět, aby jej slyšeli, prvního dne měsíce sedmého. Četl z něho na prostranství vodní branou od svítání až dopoledne mužům i ženám, těm, kteří byli schopni rozumět. Všechen lid pozorně naslouchal slovům z knihy zákona. Znalec zákona Ezdráž stál na dřevěném lešení, které k tomu účelu zhotovili. Po pravici vedle něho stál Matityáš, Šema, Anajáš, Uriáš, Chilkiáš a Masejáš. Po levici pak Pedajáš, Míšel, Malkiáš, Chašum, Chašbadána, Zekariáš a Mešulám. I otevřel Ezdráž knihu před zraky všeho lidu, stál totiž výše než ostatní lid, když ji otevřel, všechen lid povstal. Ezdráž dobrořečil hospodinu, bohu velikému, a všechen lid odpověděl s pozdviženýma rukama Amen, Amen. Padli na kolena a klanili se hospodinu tváří až k zemi. Na to Ješua, Bani, Šerebiáš, Jamín, Akub, Šabetaj, Hodiáš, Masejáš, Kelíta, Azariáš, Jozabat, Chanan a Pelajáš, levité, vysvětlovali lidu zákon, zatímco lid stál na svém místě. Četli z knihy božího zákona po oddílech a vykládali smysl, aby lid rozuměl tomu, co četli. Nehemjáš, který byl místo držícím a kněz zdráž znalec zákona a levité, kteří vysvětlovali lidu zákon, řekli všemu lidu. Dnešní den je svatý hospodinu, vašemu bohu. Netruchlete a neplačte. Všechen lid totiž plakal, když slyšel slova zákona. Dále jim řekl, jděte, Jeste tučná jídla a pijte sladké nápoje a posílejte dárky těm, kdo nemají nic připraveno. Dnešní den je zajisté svatý našemu pánu. Netrapte se. Radost z hospodina bude vaší záštitou. Vyslechli jsme nejznámější oddíl ze starozákonní knihy Nehemiáš. Naším hostem je biblista profesor Jan Heller. Pane profesore, dnes jsme četli scénu, která popisuje zrod tzv. zákonníků. Zkuste nám na začátek srovnat působení těchto zákonníků, například s vaším působením na teologické fakultě nebo když jste kázal v církvi. Víte, budeme asi muset jít trošku zpátky. Když se podíváme na starý zákon, vidíme tam, jak tam stojí vedle sebe někdy skoro proti sobě dvě postavy. Je to postava proroka, který tradici koriguje a prohlubuje, a je to postava kněze, případně zákonníka, který tradici ustaluje a udržuje. Obojího dvojího je zapotřebí. Dalo by se říct, si, že v pozdějších letech, které přišly po návratu ze zajetí, určitá skupina, která vytvořila ten nový typ judy už, už ne Izraele, se spíš opírala o zákonníky. A proto hráli takovou velikou roli v Ježíšově době. Kdežto proroky představuje například Jan Křtitel, který říká, pojďte a pokřtěte se. I římští vojáci, můžete přijít pokřtít se, odložit hříchy, zříci se svých chyb a vykročit do nového života. Já myslím, že je to tak určitým způsobem dodnes. Jsou tady lidé, kteří nám připomínají, abychom nezapomněli na to dobré, na to tradiční v dobrém slova smyslu, abychom si četli písmo, snažili se mu rozumět v souvislosti, v kontinuitě jeho výkladu. Ale jsou to i lidé, kteří zase znovu jako světkové zvou a reprezentují ten prorocký důvod. Víte, já sám asi spíše patřím na tu stranu zákonickou. Když mě bylo 70 let, to už je 11 let, fakulta uspořádala malou slavnostku, na které také přišlo Zač se považuješ? A já jsem tam tenkrát našel v Evangeliu jeden krásný verš o zákoníku, vyučeném komu čemu dativ království božímu. A říkal jsem, víte, prorok nejsem, do budoucna mnoho nevidím. Samozřejmě, že bych rád, kdyby k Evangeliu a k Pánu Ježíši přicházeli mnozí z daleka. Ale mým vlastním úkolem a prací je pracovat dohloubky na zákoně, ale jde o to, abych nebyl ten zákoník, který jako zákon ukládá něco tvrdého druhým, ale abych byl, a to je zajímavý obrat, zákonník vyučený Božímu království. Takže když se podíváme na ty zákoníky. Kteří pokračují v té ezdrášovské tradici, tak jejich úkolem bylo především seznámit své posluchače vůbec se zákonem, co tam je, protože ti lidé to asi tenkrát už moc nevěděli, ukázat jim, co je aktuální z toho zákona. Ale, pane profesore, kde se tam potom zrodilo to zákonnictví, to znamená ten způsob, navalování břemen, úkolů nebo takovéto budování ochranného valu. Raději těch kroků udělejte méně, abyste v tu sobotu se neprovinili. A kde se to tam vzalo? V jaké fázi se do toho probírání zákona dostalo tady to záslužnické nebo naopak takové opatrnické myšlení? Zřejmě to souvisí se babylonským zajetím. Kristalizovalo to samozřejmě později, ale začátek je tam. Před babylonským zajetím bylo střediskem duchovního života putování do chrámu. Víte to trojí putování, při kterém se člověk setkával s Bohem, v podobě obětin mu odevzdával nejen své hříchy i sebe sama. A vyzbrojen poženáním, vracel se zase do života. A teď pádem chrámu se zlomila nebo skončila tahle ta možnost. Jak to udělat? Kde se setkávat s Bohem? A tu přišel ten veliký zlom, že místo chrámu v tom rozptýlení v řecké diaspoře, se schromažďovali hloučky, ale místo, aby obětovali, tak si četli písmo, modlili se a dělali společné hody, ve kterých se navzájem dělili o to, co kdo přinesl. Takže to byl vlastně zárodek budoucích synagog. Ano. Tady z toho vyrostly synagogy a z těch synagogálních forem vyrostly později křesťanské bohoslužby. Teď ale všimněte si, člověk, který takhle vchází do takového obecenství malého, ho znají. Říká, měl bych tam přijít co možná slušný nevyvádět. A to společenství nad božím zákonem mne zavazuje. Ono mnohem víc, než aby ukazovalo, co pro nás pán Bůh udělal v oběti Bránkově, apeluje eticky. A tak se to těžiště z té smírčí oběti přenáší na etický nárok. A to je problém. Já myslím, že je to krásné, když člověk ví, že pánu Bohu patří a když se mu snaží dělat radost. Ale když někdo zapomene, že se také lecos navyváděl, za co potřebuje odpuštění a chodí si k pánu Bohu na výlet, aby mu pán Bůh poklepal na rameno a řekl to dobrý jen dál, tak v něm roste počet záslužnictví a majetnictví. To v té konfrontaci s chrámovou obětí nebylo, protože nezapomeňte, tam tekla krev, která vyprávěla že odpuštění vždycky stojí krev. A tak se ne vždycky, ne všude, ale přece jen tento způsob bohoslužeb stal jakýmsi zárodkem pro etizaci, pro záslužnictví a pro to, čemu potom dal prostor pozdější čas konkrétně novozákonní doba, kde se pán Ježíš neustále utkává s těmi, kteří si myslí, že už to mají u pána Boha všecko v pořádku. A tam je asi ještě velký problém také v tom, že oni potom přezíravě koukají na ty, kteří jsou podle nich ti hříšníci, ti, kteří neplní ty požadavky zákona. Dokonce Janovo evangelium tam cituje slova jednoho z nich, oni jsou prokletí, ten lid je prokletý. To jste přesně uhodil hřebík na hlavičku. Pán Ježíš přišel a říká, že nepotřebují zdraví lékaře, nakolik je to myšleno vážně a ironicky, přemýšlíme každý sám, ale nemocní. A znovu a znovu říká, neboj se, odpouštějí se ti hříchy a člověka tá přímo do slova, ať už leží ochromen na zemi, ať už je nějakým způsobem poražen z toho všeho, aby mohl jít za ním. Čili z těch samospravedlivých, kteří odložili svou samospravedlnost a kteří se káli i za tu domnělou dokonalost, vzniká Nový lid, který ví, že očekává Boží království. A to jsou křesťané. Čili v tomhle směru, jakoby pán Ježíš Kristus navazoval, ale v určité postoupnosti, rozumějte, ne ve vzduchoprázdnu, na tu linii, když ten Jonáš jde do nejtvrdšího města Ninive, nejkrutějšího města starověku, a tam dojde ku podivu k obrácení. Pod Ježíšovou mocí pukají srdce a začíná nový život. V dnešním raním slovu uvažujeme s profesorem Hellerem o textu z osmé kapitoly Nehemiáše. Pane profesore, tady je zajímavé, že když Ezdráš četl s ostatními levíty, když četl texte zákona, tak ti lidé tady padají na tvář a jsou tím samotným textem přemoženi. Ano. Víte, to je asi něco, co nedokážeme politicky vysvětlit. Dokud člověk čte biblický text jako by to bylo o někom druhém, tak ho to moc nepřemůže a nezasáhne. Ale. Ti zajatí, nebo ti navrácení, už spíš prožili tak zlé a těžké věci, že ty výhrady proroků, i ta napomenutí zákonníků, že se jim ukazovala jako součást vlastního života. A to je třeba si přát, když bychom rozpoznali v tom, co čteme, zrcadlo. A pak najednou se zastydíme a říkáme si, vždyť já taky. A zkušenost, tisíciletá zkušenost ukazuje, že dokud člověk nerozpozná, že má u Pána Boha dluhy a u blížních také dluhy, že se ku předu nepohne. Nezapomeňte, modlitbě Páně není odpust nám viny naše, nýbrž odpust nám naše dluhy, ta ofejlema, ta hemon, to zní řecky. A zamysleme se, komu jsme nebyli dlužní. Lásku, střícnost, trpělivost. A v tom okamžiku, když si člověk tohle uvědomuje, tak najednou potřebuje odpuštění. A evangelium není radostná zvěst o čemkoliv, ale radostná zvěst o tom, že nám pán Bůh odpustil naše hříchy. To je naprosto zřetelné. A když tedy si uvědomujeme svoje dluhy a říkáme, pane, odpust, tak najednou rozpoznáváme, že evangelium je obsaženo i v tom starém zákoně, možná, že ne pro nás tak zřetelně, ale je tam, když se říká, neplačte, nebojte se, jeste tučná jídla, to znamená hodujte, ale pozor, noste také druhým. To znamená, zbratřete se, přestaňte myslet na sebe sami a z toho, že jste byli osvobozeni o té úzkosti o sebe sama, vyvoďte to, že teď tady se smíte odvážit být také pro druhé. A to je ta pravá radost. Mně se právě moc na tom dnešním textu líbí, že to nekončí u toho pláče, že ten cíl hospodinův není v pokání, ale že i to samotné pokání je součástí cesty. To, co tady je v závěru, tak je přece Úžasná zvěst, radost hospodinova, budiš síla vaše. Nebo v ekumenickém překladu, radost z hospodina bude vaší záštitou. Ti lidé neměli skončit v nějaké depresi z vlastní špatnosti, ale oni naopak se měli nadechnout k novému životu. Já bych to řekl ještě ostřej. Víte, my někdy jdeme chmurnými časy. Kolem nás, v naší společnosti, se těhle co hezkého. Stoupá agresivita, mocní okrádají bohaté a chudí, třeba v podobě kapsářů a jiných, okrádají chudé. A lidé jsou na sebe zlí. A když člověk pozoruje jenom svůj horizont, tak je to někdy k pláči. A teď on mezi tím stojí někdo, z koho svítí radost. Jak je to možné? No, to je radost, kterou dostal od jenut z jiné dimenze. To je radost hospodinova. A ta je jeho silou proto, poněvadž on ví, že na všecko to, co my jsme tady pokazili, hospodin stačí. A že hospodinovo slovo, bude to poslední slovo nad tím vším, co my tu vyvádíme a kazíme. My si to neumíme představit, kdy a jak to hospodin zařídí, ale my prostě věříme, že to poslední slovo bude dobré a proto ta radost, která příští z něho navzdory nejen všemu kolem nás, ale někdy i navzdory tomu, co je v nás samotných, ta je tou nejvzácnější podobou svědectví. Já bych přál, víte, taky mývám někdy chmurné chvilky, vám všem, kdo to posloucháte, všem křesťanům této země, aby nám pán Bůh dal tu sílu ducha svatého, abychom se radovali tak, aby to bylo přesvědčivé a pouzbudivé pro všechny zarmoucené a aby to v nich vytvářelo to, čemu říkám, naději na vzdory. Pane profesore, děkuji vám za dnešní vaše slova.